Ahoj děti, stranu 41, nadepsanou C11, zakončíme 5. cvičením. Vidím tady na doplňování pyramidy a to zvládnete sami, to už jsme dělali několikrát. Tak prosím, dejte se do práce, přerušte video a potom si to zkontrolujeme. Výborně, i když víte, co s tím, stejně si přečtěte zadání, co kdyby tam bylo něco jiného než jindy. Spočítej a napiš, tentokrát to tak není. Tak, jak můžete počítat? Můžete počítat třeba tady ze spoda. 1 plus 5 rovná se 6 a ten výsledek patří na to. Kontrola je tady ten rozklad, 16 rozložíme na 10 a 6, 10 plus 6 rovná se 16 a teď rozkládáme tady tu desítku na 1 a 1 plus 9 rovná se 10, takže 10 rozložíme na 9 a 1. Tak tady můžu začít ze spoda, 7 rozložím na 1 a 6, 6 plus 1 rovná se 7. Teďka rozložím tady 17 na 7 a 10, 7 plus 10 rovná se 17. No a ještě tady mě přibyl další rozklad, 10 rozložím na 1 plus 9, to už bylo v té pyramidě předtím. Tak, kde začnu tady? Musím tadyhle. Tak, 18 rozložím na 10 a 8, nebo 8 plus 10, takhle. 8 rozložím na 7 a 1 a 10 rozložím na 1 a 9, to už je tady vlastně po třetí. Tak, svítím zeleně. Já ano, a vy? Taky správně. Gratulace.